Tak takhle vypadala křižovatka u Anděla v Praze na Smíchově dnes krátce po 16. hodině. Autobus narazil do tramvaje číslo 14, která nárazem vykolejila. Následek jeden těžce a 16 lehce zraněných. Hmotná škoda dosud nebyla vyčíslena, stejně jako příčina dopravní nehody v době natáčení nebyla ještě přesně určena. Povozek bezpečnosti a záchranné služby dorazil na místo autojeřáb dopravních podniků. A tak byl v 17 hodin, když jsme, jak vidíte, toutéž cestou přijížděli zpátky, provoz na křižovatce v plné míře obnoven.